Trenére, tak nakonec vítězství 1-0 v Příbrami, jak moc cenné proti jeho uživatému soupeři? Tak určitě hodně cenný a já si myslím, že stejně cenný jako ty zápasy předtím a my nemůžeme koukat na to, kdo kolikátý je v tabulce, protože jak jsem říkal před zápasem, to se mění a myslím, že Příbram dneska všem ukázala to, o čem jsem mluvil, ty dva zápasy, strašně nepříjemný, houžil na ty běhavý soupeř vlastně s velkým drivem a s dobrou organizací hry a prostě s náročným stylem, takže navíc je v tom prostředí je to vždycky náročný ten zápas a to se ukázalo, takže já si to strašně moc vážím, protože dneska to potřebovalo i jiný atributy než ty dva předcházející zápasy a já mám strašnou radost, doufám, že to bude pokračovat, že to mužstvo je schopný už na tyhle ty situace různě reagovat, na různý průběh toho zápasu, na různý styl, i na dohrání toho zápasu a tam vidím velký posun, když samozřejmě vidím, že v některých fázích to pořád nejsme my a dlouho nebudeme, protože ty odchody, ty typologie těch hráčů prostě jsou, to bude chvilku trvat, ale už prostě na tom mužstvu vidím určitou prostě mentální sílu a určitou schopnost se vypořádávat s některýma nepříjemnýma věcma. Ty už se o tom trošku hovořil, jak se vám teda ulevilo, když to Petr proměnil? Tak ulevilo se mi hodně, protože samozřejmě ty zase na druhou stranu, když někdy v té kombinaci to nebylo úplně ono, i zásluhou prostě Příbrami, tak na druhou stranu si myslím, že jsme měli spoustu šancí v tom zápase a spoustu takových možností, nebezpečných situací, ale samozřejmě postupně času jsme to neproměňovali a já jsem měl trošku strach, aby jsme se úplně nezbláznili a že takový zápas můžete i prohrát prostě 1-0, takže pro nás bylo důležité být prostě trpělivý, ne nepustit Příbram do nějaký standardky nebo do nějakého breaku a neotáčet pak ten zápas, což je mnohem horší, než to rozhodnout takovýmhle golem. Čím toho, že dneska v ofenzivě to trošku drhlo? No, tak drhlo, ale na druhou stranu znova, jako myslím si, že velice kvalitní výkon Příbramy. Myslím si, že nechci hledat nějaký alibi, ale nám vypadávají ty hráči relativně pravidelně a myslím si, že třeba dneska vypadnutí toho Holiho, nebo když to vemu, chybí nám vlastně Olajnka, že jo, chybí Ševčík. Ty absence tam prostě pořád vlastně jsou a ta souhra v tom středu hřiště je jakoby důležitá, takže těch fakturů je víc. Na druhou stranu si furt myslím, že vlastně i vlastně před tím gólem toho Petra jsme měli se řeknu 2-4-5 vlastně dobrých situací, kdy Standa tam byl sám před brankářem, tyč tam byla, ty situace tam byly. Já si myslím, že v takovém zápase je prostě důležitý být trpělivý, to jsme říkali o poločase, samozřejmě vyvinout tlak, nestrácet čas, ale když ten soupeř prostě takhle brání, tak pak se rozhoduje o té 70. minuty nahoru, to jsme si říkali vlastně v kabině, a že hlavně se musí tlačit dopředu, ale nesmíme si nechat dát gól, už jsem o tom prostě předtím mluvil, takže někdy potřeba ten zápas si prostě připravit a znova říkám, Příbram hrála tady s Baníkem 0-0, byla lepší a vyhrála v Olomouci a to, co bylo předtím, nekoukat se prostě na tabulku, koukat se na to mužstvo, který je teď a takhle, kdyby hráli od začátku sezóny, tak si troufnu říct, že jsou prostě v horní polovině tabulky nebo někde okolo 8. 7. místa, takže prostě to zápas venku s týmem, který hraje o životu všechno a teď je velice dobře organizovaný, takže dneska bych to pokud nebo tam byli některý rezervy, bych to hledal ve skvělém výkonu vlastně Příbrami a v těch našich některých absencích v tom středu hřiště. Jak moc vám pomohl příchod Musy na hřiště? Je to právě to jeho kouzlo, že stál zase tam, kde měl? Je to muž okamžiku. Já si myslím, samozřejmě dal víc, já si myslím, že nejvíc nám pomohl příchod Patrika Lebranta, který my jsme chtěli v první fázi, hodně jsme řešili si vlastně první dát útočníka, ale my jsme ten zápas v tu chvíli neměli úplně pevně v rukách, a chtěli jsme si vytvořit vlastně tlak, větší tlak, dostat se víc na míč, což Patrik skvěle splnil a vlastně za mě vlastně po příchodu Patrika šel strašně výkon Nika nahoru a na vlastně spolupráci i Traora jsme si vytvořili vlastně i takovým zestupným výkonem provoda, ta záložní řada mi vytvořila ten tlak, do kterého pak Petra přišel, takže si myslím, že to bylo vhodnější a že Petra pak stěžil práce z toho mužstva, ale jak říkám, je to prostě muž okamžiku a hlavně je to jeho ta orientace, to rozhodnutí se a to technické provedení je skvělý, takže za to moc je absolutor. Jak Petr vůbec bere, že vlastně vypadl z té základní sestavy a stal se z něj prakticky žolík? Tak já si myslím, že to bere pozitivně, on je tady prostě 2-3 měsíce, většinou ty hráči to mají těžký, ty noví, já o tom mluvím vždycky, že ten styl je trošku prostě jiný, ty hráči se na něj zvykají, on má některé skvělé přednosti a pak některé nedostatky, samozřejmě v tom vápně je absolutně skvělý a jak už jsem o tom mluvil několikrát, takového hráče jsme možná ani netrénovali, tak jak on pracuje v pokutovém území, na druhou stranu má velké rezervy právě v té mezihře a v té aktivitě, ale prostě on si zvyká na slávy, my jsme o tom mluvili, že bude mít prostě aklimatizační půl rok a ten má
skvěle, protože už dal třetí gól a zachránil nám spoustu bodů, takže my teďka chceme, myslím si, že by dostal i možná dneska příležitost, ale tím, že nám vypad, jak říkám, vypadám prostě holeš, ty hráči nám vypadávají, tak chceme držet co nejvíc ty posty. Jak vážně je zraněn Tomáš Holeš? Ty už se o tom hovořil, protože předpokládám, že u Petra Ševčíka je to snad otázka dnů. Já si myslím, že to je tak 50 na 50 do nejbližšího zápasu. Myslím si teď v tuhle chvíli, že Tomáš Holeš je blíž než Ševa. Neumím odhadnout, jestli budou oba dispozice na Plzeň. V tuhle chvíli možná ani jeden, možná oba, ale dělali jsme to tak, aby jsme toho Holeho na Plzeň měli a dneska prostě nemohl hrát a uvidíme. To je budeme věřit, že naši fyzouši udělali zase zázrak, jako udělali třeba s Hovorkou před kluží a ve spoustě okamžiků. A teď je to tak, že by hrát neměli, ale jak říkám, oni kluci dokážou někdy udělat zázrak a já doufám, že se jim zase povede tenhle týden. Váhal si nad nasazením Davida Zimy, který dneska maturoval? Trošku polemika to byla, čekali jsme, jestli to úspěšně zvládne. A tu maturitu a zvládnul, takže klobouk dolů před ním udělal dneska, nebo neudělal maturitu, ale absolvoval ji, uvidíme, jestli ji udělal a pak zvlád dneska, myslím, že to byl jeho nejlepší výkon doposavať. Jak moc je to vítězství důležité psychicky před tou nedělí? Já si myslím, že ve všech stránkách, nejenom k té neděli, ale k tomu, že jsme potvrdili ty dva předchozí výkony a že jsme dobře odstartovali. My jsme si řekli první meta, 3 zápasy, 9 bodů a pak uvidíme, co bude dál, to jsme splnili. Takže myslím si, že je důležitý hlavně, jakým průběhem to dneska bylo. Poslední otázka. Dnešním zápasem jste svou ligovou bilanci spolu s realizákem vyrovnali s Libercem na Slavii na 76 zápasů. V rychlosti docela rychle to uteklo. Strašně moc, ty čísla jsme dneska posílali přes den a mi to úplně vyrazilo dech a já znovu říkám, během toho jsme tady 5. rok, tady stojí Pavel Horová vedle, vidím, je to furt beru, že jsme takový nováčkové a to číslo je prostě obrovský, takže doufám vlastně teď v tuhle chvíli furt si přijde, jsem ve Slávi jako nějakou dobu, ale jako novej a vlastně teď už jsem tady, to číslo je prostě ohromný, takže když to budeme ještě pohárový zápasy, tak jsme možná ke 200 ze všema zápasama, takže to už je fakt velký číslo.